tak. Je to spousta emocí, teprve to všechno střebávám. Nádherný pocit, jak jsem říkal, tady tohle to prostě. Celý život jsem rád ten hokej, abych tenhle ten pocit mohl poznat. A jsem strašně šťastný, že na konci kariéry mi to kluci, celý tým prostě umožnil. My jsme hráli tak, že prostě jsme to dokázali a jsem strašně pyšný na kluky. Tak čekali, nečekali, prostě věřili jsme si a vyšlo to úplně parádně. Samozřejmě vyhrát dva zápasy venku, nás strašně nakoplo a celý to playoff, všechny ty série jsme prostě nepolevili žádným zápasu, neměli jsme žádný výpadek a drželi jsme si tu standardní výkonnost a to bylo asi klíčový. Nejvíc chutná to, že po šestě sériích jsme prostě mohli zvednout ty ruce na hlavu a ten pohár. A samozřejmě ta série ze Spartou byla hrozně těžká nebo psychicky těžká. Byl to výborný soupeř, ale tím, jak jsme porazili, tak jsme si strašně začali věřit a rozjeli jsme se a nikdo už nás nezastavil.